Něco je s ním špatně. S kým? S tímhle. No jasně, nech se podívej, co mu teče slavy. zlavy. Oh, světlo na konci tunelu! Ahoj, a já Book. Evo, u dalšího videa ze hry do Final Station. Necházíme se v nějaké stanici, kde je absolutní tma a nevidíme vůbec nic. A máme dva náboje. Jen tak pro informaci. Co z ní strašně skvělé. Tady je poklop, do kterého nemůžeme jít. Oho! Ten zvuk. Červený si dýlko. Tady je absolutní nic. No. Já si myslím, že bude rad. A metky, to se nám bude určitě hodit. Jídlo určitě taky. Inspekce. Ne, inspekce asi to nebyla, hele. O, dobrý. Pohodě. Zatím máme jen tady toho cápka. Pohodě, to můžeme přežít. Otevřeme to tady. Dobře, už jsem se ale, že, že, jsem si zahodil svůj hajzlík. Tak, co máme tady? Pants. Dobrý, to jsme ukradli kalhoty, jo. Dobrý, teď te te jsou v pohodě. Tyhle jsou v cajku. Jak, jak jakmile narazíme na ty rychlé parchanty, nebo obrněný, začíná problém. Tak, tady můžeme jít ještě dolů. Uuu, uh, spooky. Dobrý, co tady? Key. Dostali jsme klíček od něj. Dobrý. Co je tady? Můžeme jít nahoru? Nebo můžeme jít doprava? Vpravo je tma. Nahoře je tma. Já si myslím, že jako to nemáme si co zkazit. Dobrý. Hromada jídla. Součí hodí. Tak. Doleva. Dobrý, doleva můžeme. Boxík. Nice. Doprava. Špatenka. Špatenka. Ah. A Tak. Ah. Dobrý. Co mrtví. Tak, co máme tady? Spůn. Tady? Uh... proč, co jim všichni s tou inspekcí nějakou? To je zrovna to poslední, co nás teďka zajímá. Fuck. Jak mu svítí oči. What the fuck? What? Co what? Na jim se to tohleto. Nepotřebuji do metropole. Se, se Tak si tady zůstaň. Ať tě třeba sní nebo whatever. Wow, to je takových cest, co tady je. Tak dobrý, tady, šipky nahoru, tak my pojeme dolů, protože... Oh, a ta, tam je človíček. A já bych se ani nedivil, kdyby to bylo jakože ten, ten co který ho potřebujeme. Fuck. Tam se mi zrovna nechce, tam jich je hodně. Uh, e, dobrý. dobrý. Dobrý, Je zase jaká diskuze soukromá. Tak, můžeme jít opět nahoru. Já se obávám, že tam musíme jít dolů, pro tam toho týpka. Že on bude mít určitě uč, u sebe kód. Ne, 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 ne. Dobrý. Přežili jsme? Židle, to jsem mohl po všechno židli, sakra. Eh. Doprava anebo dolů? Dolů, jasně dolů. Takže to začíná být takový velký. A řekněte mi, co je tohleto? Co to je? Doleva ji nemůžeme, naštěstí, ty. A, ah, tam se mi nechce jít bez tam, ty idioty. Kdyby to nebyl ten vybuchující, tak bych to ještě přežil třeba nějakým způsobem. Bych je umlátil. Dobrý, rozděl jsem židli. Oh, oh. Jak se zbavíte těch kreténů teďka? Já bych třeba střelit. Máme naše si náboje, jsme už to nazbírali. Já bych třeba střelit do toho barelu, jenže přes tady toho krypa to nestřelím. Asi. Jap, yep, nestřelím. No tak, já můžu kopat i z, i z toho, jo? OK. Nem Au, nemůžu. No tak, hoši. No dobrý. To jsem docela posral. Nevermind. Protože, protože ta židle, no. Tak dobrý. To. Tak to, to, tohle neumlátím. Tak to třeba prostě na fera do hlavy sebe umlátím. sudík sudík by se si mohli čapnout. Tady je mapa těch stanic. Já bych mohl jít nahoru s tím sudem a švinout po, ně, po nich sud. To je dobrý nápad. To je poseru. Plán selhal. Jakože... Tady jsem proběh a ten týpek tady jakože nic. Dobrý, já se nechám zavít, protože ten týpek tady nemá u sebe vůbec nic, že jsem si odbohnul u sebe ten barel. Takže já, já ty dojdu si zpátky semhle. Tada. Dobrý. Bum. Wow. Nevím, jak jsem to udělal, ale... OK. Nějakým způsobem jsem mi zabil. Tak, co máme tady? Můžeme jít dolů. Nějaký nout. Nedůležitý nout. Tady máme dalšího mrtvýho. Dobrý. A tady nehořek je fakt kotel. Neskutečný. Co máme tady? Jednoho velkého. au Jak se můžu takhle hitnout debilně? Tady je nic, ale absolutně nic tady není vidět. Dobrý. Další poznámka? Jo, nezapomínat zámek na dveře. A, ah, jsme venku. Je. Yeah! Dva měsíce Kam jsme se to dostali? A už to zase hraje pěkná hudba To je nádhera Oh, Chytej Tak dobrý, nevím jak jsem, jak jsem se vyhnul těm jeho, jejich útokům, ale budíš? Pane Žijete Prosím buď rychlej Rychle naskoč si do vlaku My tě odvezeme, neboj se Nenecháme tě tady Zatím tedy Tak Super, ty vole bomba. Uh, ba, ba, ba. Jo, inspekce našla 54 porušení, wow. To je poměrně dost. Tak ma ma máme teda ten, máme náš kód. Takže my už se můžeme vrátit. A jsme zpátky, wow, to bylo poměrně rychlý. Wow, jsem čekal, že půjdu trošku delší dobu. Dobrý, takže 2, 6, 8, 8. Jej! Vystříleli jsme tady zase takových nábojů. No ale aspoň máme víc jak předtím, to je dobrý. A rychle pryč vsadí sanice, pryč! Rychle. Už ať tady nejsme. Je tady tma, je tady vošklivo. Tak. I need help. No já vím, já to vidím. Jak si. What is this place? Nevím, co tohle za místo. Jak to vůbec skončil? Tak, tady to je relativně dobré. Musíš se hledat teď toho toho idiota, který nám tady umírá, jakože těžce. Jo, tady máš. Ty taky umíráš, no super. Ty máš hlad akorát ještě, jo dobrý, ty máš hlad, ale už potřebuješ se najíst. Tak moment, já potřebu... To, tohle snížit a tohle snížit, tak tam to zase něco nebouchne, to by bylo docela pluser. Tak, ty potřebuješ najíst a ty taky znova. Když, když si před chvílí žral ty kriple. A v ním asi objevají životy, když... když mají hlad. Jo. Teď, teď se mu nějakým způsobem? No, uvidíme. Ty, jo, že, žerou to jak... Tanci. A vůbec jsem zase nestíhal. Dialog, krucinál. Jak mi tady hodně, jak dialogy. No! Moment, tohle potřebujeme opravit. Dobrý. Tohle opravit, dobrý. Tak, ještě něco tady jí skříne. Tady nejsou žádný ty military, uh, nějaký základny. Co ty chceš? Životy, ty vole. Ne. Dobrý, můžeme to vrátit jídlo, nice. Tak počkej, ty nepotřebuješ, ty potřebuješ těžce. Thanks, ještě aby ne. Zase dva. Kdo tady postavil... Ty tu železnici, nevím, já absolutně nemám všechno kde jsme, takže jako hoši, sorry, já jsem sice průvodčí nějaký a vedoucí tady toho vlaku, ale absolutně nevím, co se tady děje, a kudy jedeme, kde je mapa, my jedeme, už jsme tam, už jsme tam skoro jsme, takže představte si kecat, Ty se přijeli, no stanici asi, no tak, už, jsem, už tady musíme být, come on, no vidí, že to jde, tut, you arrived, jej, Další stanice, ne, takováhle, temná, ošklivá, oh, to ne. No, bez randy kopec. Zazem si pistolu. Ty to je tma, jak vřítí. Teď na nás to vyskočí a my se posedem. Ty vole. Ty zvuky, come on. Je tady tmá, není nic vidět. Super, nějaký, ně, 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 čínský občerstvení. Super. Oh. Jo, čím více ušetřeno, tím víc toho můžeme použít. Co? Co pak tady, co tady vůbec dílujete? Tady uprostřed ničeho. Jo, říkal jsem, že, že se uvidíme brzy. Jak se sem dostal? Tohle místo je. Takže to je kvůli tomu vlaku. Říká jsem ti o, o tom. Co je? Train. Uh, on nese ty krystaly. Jaký krystaly? nemůžu dostat teď. Ještě je moc brzo, nemůžeme zasahovat. Do čeho sakra? What? Měl zase tři tečky standard smart one. Absolutně nevím, co se děje. Ha, ha, ha. Moc vtipné. Tohle nic nezmění. Dobrý, radši se vrátit zpátky ke svému biznesu. Dobrý. Co se právě stalo? Locked. Takže nás vyhodili. Takže my musíme asi zpátky. Dojít. Ale nemáme klíč. Takže Nemá nemáme jak vody na blokery, nebo tady není bloker žádný? No jsme zastavili jen tak. Jo, tady je nout. Dostali jsme. Farewell. You still have time. Pořád máš čas. Čas na co? Nevím. Absolutně nevím, nechytám se, zase klasika. Uvidíme. Uvidíme, co bude dále. Jediné, co vím, takže mám, mám tři metky ty a na palubě mám dva umírající lidi. Takže zubr, zubr. Kam odjedeme tentokrát? No. Oh, ne, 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 on mi umřel. N ale ne. Můžu ho oživit? Nemůžu. Já, já, chci, já, já chci to. Já chci oživit. Yes! Yes, je živej. Je živej. Ty kokos, ty kokos, nice. Ty potřebuješ ještě jídlo Teď ty mi tady nesmí nikdo umřít, teďka když už jsem konečně oživil tady toho cápka, tak tady nikdo nesmí umřít Teď máš jídlo Let's stay here A on má taky hlad, no tak to je super Na Tak tady máš, za to budeš trochu míň Please Co please? Kde, kde to zase jsme? Kde, kde to jsme? Co to je? Just Your, your Konduktor. A ne, mám poslední medkit. Oj, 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 Špatný, špatný, špatný. Já to dám se tomu tomuto Soon will stop. I need help. Kdo potřebuje víc pomoc? Don't pay attention. Don't do. Co? Anything. Do not... Nevotáčej se. O čem to melete? Já už nemám medkit pro teď toho třetího. Nebo posledního. Už to jsme? Ne, ještě taková dálka. On přece jen ten cripple Protože já už prostě nemám žádné metky další. Yes. Stop the train. I need help. Ne. Neumírej. Je to ne. Takovou práci mi to dalo. Vážně umře, jo. Tohle na hovno. Ale ne. Já jsem se chtěl, nah. Já chtěl dovíst. A mi tady vy... vyhodila se elektrika. Krucinál. No, you arrived. Dík, ve. No, krucinál. Ah, A že tady všichni vystoupí. Já já stejně nemůžu do jakože dál, protože stejně nemám metky Jsem všechno je ty kretény. To je super. To je bomba. Tak. Co máme tady? Medkit jeden. Pro sebe. Super, spása. Tak, co máme tady? Oh, shoot. A tam to je špatný. Charge. Reverse connection to power supply. Dobrý, tak to je bez energie. Druhý metky, super. Jenže teďka už máme toho jedno krete na mrtvýho, takže s tím uděláme úplný prd. Dobrý. Dobrý, dobrý. Super. Plán B. Někdo plán B. On určitě buchne, sráč. Uh -oh. Tak, dobrý. Dobrý. To by bylo vyřešeno. Tady je furt taková tma obrovská. To je neuvěřitelný. Au. Přiškej, to jsou mlátil dva na jednou. Au. Židlička se určitě hodí. Napít, no, tam nemůžu, tam je bordel nějaký. Tak, jo. Ne, ne. Parchante, mrňavej. Neskutečný, jak jsou vodolný. Tak. Tady můžu jít dál, OK. Tady můžu jít nahoru. A tady... Jo, boxik, boxík, boxík, se hodí. Tak co máme tady? Jaký další vlak? S dalším nákladem? What? Co tady s tím děláj? Opět můžu jít na několik míst, dobrý? Symboly, každou noc, ty sny. Co se tady děje? A hlavně, jak to, že my, jsme nejsme jako, že tím vůbec ovlivněný. To mě jako spíš překvapuje. Co je tady? Help! My. Dobrý, tak bereme, bereme si cápka, co je očividně také nakažený, tak ho bereme na polubu, to je super. To mě hnedka těší. Hnedka je mi líp. Co to tady je, ty vole? Serem je, že mi umřel tam ten jeden idiot na palubě. Po takové práci. Tak, oh shit. No, dobrý, že ne, nepřeby to dobrý, pohoda. Super. Jaký je plán? Ehm, plán je takový, že tady asi umřeme, protože tady teďka absolutně fakt nevím. No, těžko, říct, tomu se asi nevyhneme. Jo. To, tak tohle bylo trochu jasný. Takže ještě jednou. Ještě jednou tam zkusím zmasakrovat a přebít si tentokrát. Tak. Dobrý. Ne. Dobrý, teď, teďka hoří. Dobrý, naštěstí bouchnu si sám. Takže jsem mu nemusel do toho pomáhat. Nice. Tak, co máme tady pěkného? Da další, oh, oh, shit. Tady bychom možná mohl střelit. Jakože. Nope. Oh. Tak jsou hladoví parchanti. Ne. <laughs> Come on, to už není vtipný, takový umírání, já ty metky ty potřebuji pro ty kreteny u mě na palubě, jak koušou hajzlové, nice, jednou jsem se střelil, dva jsem se střelil, haha, dobrý, co je to? nevím, mě, mě, už do, mě už dochází pomalu otázky, co to sakra je všechno, dobrý tady polutujeme, skrus, jako nevím, k nějakého bordelu. Tak. Lost description. Dobrý. Má, máme, máme to. Máme přístup. Baterie. Super, tak jsem to tam hodil. Čím jsem si pomohl? Tak, teď, teďka tady můžu dát toto, tohleto. Ne? Už jsem tam na baterku, tak co jsem si pomohl? Aktivoval jsem si asi ten, že jo? a, a jsem si aktivoval ten bloker bez té bazarky to asi nefungovalo, těžko říct. Uvidíme, takže máme musíme vylečit to jedno idiot co nám tam umírá ještě. Ten druhý idiot nám umřel, super. Takže já ne, jak, jaký má udržet všechny na živu, když prostě těch metků je strašně málo a já osobně žádně nepoužívám. Tak. Ty si mi umřeš, ty vět. Dobrý. Cítím se jako kdybych nespal vůbec, ne? Damn. Moment, uh, potřebuju uklidit si tohle, vzít si tohle. Nejdřív mu dám jídlo. Něco je s ním špatně. S kým? S tímhle. No jasně, nech se plně jak, jak, co mu teče z hlavy. Oh, světlo! Na konci tunelu! Can I food? Teď jsi měl jídlo. Ale bez prdy, teď jsem ti jídlo dával. Dobrý, jo. Co ty? No, tak ten nám umře. What the fuck? Proč z ničeho nic všichni mají najednou nula životů, nula ničeho? Hm. Já, já, můžu kraftit lékárničky? Pane bože! Já se mu mohu zachránit. Já můžu kraftit lékárničky. No to mě posr. A náboje taky. Jídlo asi ne, že jo, ale... No to mě poser. Wow, tohle bylo těsný. Jo, Mohl jsem ho vyhýlovat. Oh, ty hory, oh my god. Can you hear us? Jo. Nevypadá moc dobře, dvol. Fuck. Fuck. No tak. Musím to tady trošku udržovat. Nevím, co to je, ale udržuju to. Tak. Já můžu krátit lékárničky, ty vole, já jsem co, to dobu o tom nevěděl, to mě je poser No ale stejně by asi nepřišel, protože to všechno vypláca a, a tady to ukrypla. A ty máš ještě debile, nebo ještě chcípneš. You arrived! Přijeli jsme. Kam jsme to přijeli vlastně? Někam do sněžné oblasti. Jej. Super. Tak, tak jsme je tady vylodili. A přežilo jich jenom pět ze šesti. Dead. Hmm. A zrovna tady ten člověk mě docela sere, že nepřežil. Ne, ne, to jsem, jsem měl dostat dostal nějaký upgrade od něj, do prčic. Kdybych zjistil, že můžeme craftit o něco dřív, tak bych přežil. fuck, 600 dolarů jsme dostali. OK, tak jsme je dovezli, ožrali. Tady o to se nějak postarají, nevím jako jak, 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 nevím proč. Každopádně tohle bude naprosto všechno. Já doufám, že jsem byl, pokud jenom pas palec hru, napište nějaký pěkný komentář. Zkušte náš na Facebook, Twitter nebo Skype a uvidíme se u další videa. Mějte se pěkně s tím, ahoj!